započnou! Nech ti nejít započnou! Začínáme šaškem, který nám zatancuje. Luky, ne. Ještě minutu! Byl jsem pověřen básní pro milostivou hraběnku a dnes vám ji zarecituji. Dobrý večer, milé děti, ten čas na táboře už letí. Na konci jsme už skoro a zažili jsme toho mnoho. Krále Artuše uctíváme a na sebe se usmíváme. Co nás ještě bude čekat? Místo bučení budeme dneska mekat. Před králem předstoupíme, své vystoupení představíme. Hodnocení budeme králem a předměty mu dáme darem. Pěknou podívanou vám milosti přeji, já už se budu chovat moudřeji. Na nohou vám přísahám, vše na své místo vždy dám. Můžete tleskat, fandit, pojď šašku!